V jihomoravském derby měli v Drnovicích v Ledišti převahu fanoušci hostujícího Brna a před plným stadionem se od začátku hrál divácky atraktivní fotbal. Už ve čtvrté minutě se Drulák ocitl tváří v tvář brankáři Přibilovi, ten ale chladnokrevně jeho šanci zlikvidoval. Za to hosté zásluhou dělovky Dostálka se v 16. minutě ujali vedení a rozjásali početný tábor svých příznivců. V utkání nadprůměrné ligové úrovně nenašel rozhodčí Liba odvahu odpískat penaltu po souboji Křivánka s Drulákem. Aby pak asi pod tímto dojmem stejnou měrou posoudil zákrok domácího Rubce na pronikajícího Wagnera. Dramatických 180 vteřin načal ve 38. minutě drnovický Hruška střelou do spojnice tyče a břevna. O minutu později už bylo zakončení domácích fotbalistů přesnější. Průnik obranou hostu zakončil vyrovnávacím gólem Lasota. Jenže zadní řady Drnovic bez nemocných a zraněných Kubíka, Šilavého a Šlachty byly až příliš průchodné a po střele Wagnera opět vedlo Brno. Jakým směrem se bude vyvíjet derby po přestávce, naznačila dělovka Druláka těsně po nástupu do druhého poločasu. Jenže domácí jaksi pozapomněli na zadní vrátka, za což byli potrestáni gólem Valnoji v 64. minutě zápasu. 7 minut před koncem svítla naděje pro domácí, to když Štýmko na dvakrát překonal Přibila v brance Brňanů. A protože finiš Petry, včetně trestného kopu střídajícího Kubíka v síti neskončil, skončila po prohře 2-3 neporazitelnost Drnovic v domácím prostředí v letošní ligové sezóně. Tam je Cupák. No a podívejte se na Dostálka. To je branka, která stojí za to. Petr Uliční je samozřejmě nadšený. Richard Dostálek dává krásnou branku, která stojí za zopakování v okamžiku, kdy nám běží podle mých hodinek 17. minuta. Dostálek 0-1. A co je zajímavé, brněnský fotbalista Edvard Lasota srovnává stav na zatím jí nerozhodný. A je to branka, je to zcela nečekaná branka, která přichází v zápětí se Sieglovy kopačky, ne z Wagnerovy kopačky. Počkáme si ještě jednou na ten moment. Takže fotbalisté Bobby Brno vlastně z protiútoku. Tady se díváme, takže byl to předost drnovických fanoušků. Fotbalisté tohoto muže Petra Uličného zásluhou gólu René Wagnera. Pane Uliční, jak jste spokojen na začátku druhé půle? No tak jsem spokojený s výsledkem, že? Ale jsou tam hluché místa, škoda toho gólu na 1-1. Soupeře kvalitní, dostává nás pod tlak, ale my máme nebezpečné protiútoky a myslím si, že když bude pokračovat Wagner s Cupákem tady v těch brejcích, a tak bychom to mohli tady zvládnout. Pane Krejčí, je za námi teprve poločas a už máte dost poničený stadion, co tomu říkáte? Tak já nemám slov, bohužel tyto jevy na našich stadionech, zvlášť v podání tady těchto fanoušků, považuji za neúnosné a nevím, měli bychom se jako celá společnost zamyslet nad tím, jak to řešit. Podívejte se, to je zvěř, to není s člověkem, to nemá nic společného. Jsme tady zažili o přestávce, to vy jste neviděl, byl jste v kabině horkou chvilku. Vaši fanoušci zdemolovali úplně ty sítě za bránou. Vy už před zápasem jste říkal, že nepřijeli zcela střízliví. No, tak říkám znovu, že fanoušků si musíme vážit, protože nás pozbuzují, ale to chování, měli by být střízliví a neměli by být tak agresivní a vůči sobě, protože tam rebali před utkáním a jedného tam dokonce zranili, to je škaredý. Ještě jsem se chtěl zeptat, jak to vypadá se zraněným Pavlem Holomkem. Nějaká tržná rána na hlavě, 6 štychů, je to tak? Ano, přesně tak, no. A proč jste střídal Sigla, který ho vlastně vystřídal? To by mě zajímalo. To pro mě jste v hlavě, ale byl jsem na něho nanebaný, protože jsem se rozhodoval, jestli do základu a mně to přišlo, že nebyl připraven, že byl uražený. A tady zavinil to 1-1, tak to jsem v tom okamžiku nehledím vlevo vpravo. Nebývá to zvykem, byl na hřišti chviličku, že jo? No jistě, tak, ale musíte si uvědomit, tohle mu vyčtu, protože tady poběhával jenom a nevěděl, co a tady zavinil gól a navíc byl, říkám, takové jakési naštvané, že není v základní sestavě. A to bohužel, to musí připraveno všech 15 hráčů, no 16. Děkujeme za rozhovor. Dobré zrychlení. Zkusí vystřelit a je to branka, Zdeněk Valnoha. Překvapivý stav 1-3. To byla hezká individuální akce Zdeňka Valnohy, který
mohl přihrávat, ovšem nakonec zvolil cestu středem, pokračoval dále k pokutovému území. Petra Drnovice poprvé v tomto ligovém ročníku prohrává na domácím hřišti se sousedním Bobby Brno 2-3 po poločase 1-2. Nutno říci, že ve vyrovnaném utkání plném šancí i neproměněných, i proměněných jsme viděli vítězství týmu, který měl, nutno říci, větší štěstí. Znamená to, že Drnovice zůstávají v tabulce na 45 bodech a budou čekat na to, jak si povedou ostatní týmy, především Olomouc v Plzni a samozřejmě také Jablonec doma se Zlínem a Sparta proti Opavě. Máme připravený rozhovor. Tak já mám u mikrofonu oba trenéry, obou mužstev. Myslím si, pánové, že jsme viděli vynikající fotbal a že ten úvod toho 25. kola byl dobrý fotbal v tom jihomoravském derby. Takže nejprve hosté. No tak já jsem určitě spokojenější než Stanov, protože jsme vyhráli a vlastně Drnovice po dlouhé době doma prohráli. Já jsem takový tušení měl, že bychom mohli potrestat dneska soupeře breakama. To se tam projevilo při tím druhém gólu, ale já se musím říct, že druhé polčásti Drnovice zvedli morálku a byla to otázka, kdybychom nedali ten třetí gól, že to asi vyrovnali. Taky se tam ukázal ten druhý gól, že já. Potom tím závěru už kluci čekají na konec a už málo bojují. To mě trošinku mrzí. Ten závěr jsme zvládli. Děkuji. Pane Jarábku, jak jste to viděl vy? No je to, pro nás je to celkom jednoduché. My jsme prakticky nastupovali s obranou takovou novozloženou, že také jsme ještě nikdy nehrali a já si myslím, že rozhodla to benevolentnost našej obrany. Bylo v tom utkání hodně emocí, jak to vidíte teď bezprostředně po zápase? No, tak je to derby a v takovém derby, který má úroveň, kde chcou oba soupeři vyhrát, tak tam musí být emoce. A ze začátku si myslím, že naši hráči byli dost zastrašení a potom po tým prvním gólu už se soupeři vyrovnali a hráli takový ten nátlak tam vpředu, že a prostě agresivní takovou obranou. Já si myslím, že jsme hráli vyrovnanou partii a že jsme dělali, asi měli víc štěstí a protože jsme dali tři góly a tím jsme vyhráli. Pan Jarábek. Tak emocie, já si myslím, že to bylo celku slušné. V prvom rade hráči nezavdali žádnou příčinu k tomu, aby tu něco vzniklo. Zápas byl maximálně slušný a to, že brněnskí diváci jsou troška hlučnější, jako bývá zvykon, tak to je v pořádku, ale myslím si, že k ničemu závažnému nepřišlo. Pánové, já vám mnohokrát děkuji za rozhovor. Takže si popřejeme, ať... Švihák, co to? Tež koupil jsem si oblek second handu za 2 kila. Jste tak špatně placen v Brně? No ne, no a tak to byl výprodej, tak jsem chtěl, abych neměl pořád tepláky, tak jsem si koupil šolnu. Je to hezké, ale vzhledem k tomu tedy, že v Brně si nemůžete dovolit lepší, končí vám smlouva, kam půjdete? Ježišmarja, tak já bych vás poprosil, abyste mě pomohl. Máte tolik známých, tak aby mě někdo koupil. Neříkejte, že o vás není zájem. Já si myslím, že třeba už v tomhle tom utkání bojujete spíš o vlastní angažmá, protože Brno už asi letos velkou slávu neudělá. No, řekl jste to vy, máte pravdu. Jsem přijel vyloženě jenom kluky povzbudit, ale naše marotka byla taková, že vlastně nikdo pomalu nebyl ani na lavice, tak jsem si šel sednout víceméně s tím, že jenom když opravdu už nebude mít kdo hrát, že půjdu na hřišti. No. Nakonec to vyplynulo tak, že tam byl ten trestňák 7 minut před koncem, tak jsem se dohodnul, i když se cítím velice špatně, že to půjdu zkusit. No. Ten první nevyšel, ten druhý jen tak, no jak smůla. No. Dneska nás prezident Luboš Hrska nám dal veliký prémie a hráči ukázali, že umí hrát za peníze. To se mi líbí. Z toho vycítíte, že to bylo prestižní, že mezi asi Brnem a Drnovicema. Já jsem moc spokojený. Já myslím si, neviděl jsem, jak to bylo v té televizi vidět, ale myslím, že to bylo vyrovnané utkání a já si myslím, že bylo kvalitní. Takže když jsou vyšší prémie, to znamená, že bude asi nový obleček opět. Takže když bylo nový prémie, tak už nepůjdu toho second handu za 2 kila a koupím si normální šolnu za 3 000.